Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si jednoduše můžete vyrobit sklo v Minecraftu. Jako první a základní věc, kterou pro výrobu skla musíte sehnat, je písek. Písek se většinou nachází u vody, anebo jej například můžete také najít na poušti. Proto, abyste aspoň jedno sklo mohli vytvořit, potřebujete minimálně jednu kostičku písku. Pokud máte tedy písek obstaraný, další věc, kterou budete potřebovat, je základní pec. Jelikož písek v peci budeme vypalovat proto, aby nám vzniklo sklo, musíte si taky obstarat nějaké základní palivo pro pec, já zde mám v našem případě uhlí, ale určitě vám postačí i nějaké to dřevo. Takže v tuto chvilku písek vložíte do pece a počkáte, než se vám písek vypálí. Poté, co se písek vypálí, vznikne nám sklo, takže čím více budete mít písku, tím více získáte i skla. Takto jednoduše můžete získat sklo pro váš barák nebo na jakékoliv další vaše potřeby. Se sklem se následně pracuje stejně jako s ostatními bloky, vložíte si ho do ruky a jednoduše ho položíte tam, kam právě chcete. Dejte ovšem pozor na to, že když sklo rozbijete, už tento blok zpátky nezískáte a musíte si vyrobit úplně nový. Každopádně takto jednoduše si můžete vyrobit vlastní sklo v Minecraftu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.